Dobrý den, jmenuji se Alice Kulikzy, jsem z Národního pedagogického institutu České republiky. V dnešním krátkém videu bych vás, bych vás ráda seznámila se základním metodickým materiálem, který vznikl na podpory výuky češtiny jako druhého jazyka na základních školách. Budeme se zabývat kurikulem češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání. Ráda bych postupně zmínila tři základní body a to je, co kurikulum češtiny jako druhého jazyka je, komu je kurikulum češtiny jako druhého jazyka určeno a jak s kurikulem češtiny jako druhého jazyka mohou pracovat školy a vůbec všichni, kteří vzdělávají žáky s odlišným mateřským jazykem, žáky cizince, žáky, kteří přicházejí nově z Ukrajiny. Nejdřív bychom se měli zastavit vůbec eh, před tím slovem eh, kurikulum. Kurikulum je určuje rámec. Rámec cíle obsah vzdělávání. Od této metodické pomůcky tady můžete čekat to, že vám vlastně ukáže, jak by výuka českého jazyka pro žáky cizince měla probíhat. Co by mělo být jejím obsahem, co jsou cíle a co jsou výstupy. Zároveň tam najdete velmi podrobně rozpracovaný vzdělávací obsah pro základní vzdělávání. V součástí jsou i metodická doporučení do výuky a nesmíme zapomenout na velmi užitečnou položku, a to jsou doporučené materiály pro školy. Součástí nedílnou je i ukázka zpracování vzdělávacího obsahu na úrovni školního vzdělávacího programu. Tato část je určena pro všechny ty, kteří chtějí začlenit češtinu jako druhý jazyk do svých školních vzdělávacích programů. Druhou část, kterou je potřeba vyjasnit, co to vlastně čeština jako druhý jazyk je. Víme, že na českých školách se učí cizí jazyky, angličtina, francouzština, němčina a tak dále. Čeština, pokud se jí tedy žák učí přímo v České republice, tak pro toho žáka není cizím jazykem, ale je druhým jazykem. Plní zcela jinou funkci než cizí jazyk. Druhý jazyk plní funkci tu, že žák pomocí toho, té znalosti toho jazyka vlastně je... Je možné, aby se integroval do společnosti, aby zažil školní úspěch a je na tom také závisí, jak bude schopen uh, dále pokračovat v životě v České republice, na jakou další školu bude schopen jít, jak bude schopen udělat přijímací zkoušky, jak bude schopen se integrovat do společnosti a nalézt si zaměstnání. Tak to je jenom taková zastávka k tomu, co to vlastně druhý jazyk je. Než začneme učit češtinu jako druhý jazyk a než se začneme vůbec věnovat kurikulu, tak je potřeba se správně nastavit. Čeština jako druhý jazyk nemá příliš blízko k tomu, co známe z českých škol, jak se učí čeština rodilé mluvčí. To znamená, nemá vlastně mnoho společného se vzdělávacím obsahem českého jazyka a literatury. Čeština jako druhý jazyk vychází z didaktiky cizích jazyků. Velmi se podobá tomu, jak se učí cizí jazyky, francouzština, angličtina, španělština. Je potřebné říct, že v češtině jako druhém jazyce je velký kladen důraz na školní prostředí a na sociokulturní kompetence, které si žák musí osvojit, aby byl schopen se integrovat do české společnosti. Čeština jako druhý jazyk se učí bez prostředkujícího jazyka. To znamená, že čeština se učí žáky, cizince pomocí češtiny. Není potřeba ovládat jazyky žáků, které učíme. No a další princip, na kterém čeština jako druhý jazyk stojí, je, že účelem je komunikace, to znamená komunikace, ať ústní nebo písemná. To je tím cílem. To znamená, že nikoli učení gramatiky, ale vlastně cílem je, aby ten žák byl schopen předat nějakou informaci a samozřejmě s postupujícím časem, aby byl schopen předat tu informaci v co nejkorektnějším způsobem gramaticky správně. Ale gramatika je pouze prostředek, nikoli cíl. Kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání je primárně určeno pro žáky s velmi malou nebo nulovou znalostí českého jazyka. Je určeno pro žáky od prvního až do devátého ročníku základní školy. Jde o děti, které nejsou schopny se zapojit do výuky v běžných třídách. A předtím, než vlastně nastoupí do té běžné třídy, nebo simultánně s tím, tak je potřeba, aby získali intenzivní jazykovou podporu v češtině. To znamená, aby ta intenzivní jazyková podpora byla ideálně poskytována v třídách pro jazykovou přípravu, kde budou společně s dalšími žáky, kteří češtinu ovládají na minimální úrovni. Mluvíme zde o jazykových úrovních velmi nízkých. Jak jsem říkala, tak čeština jako druhý jazyk. Vlastně vychází z didaktiky cizích jazyků, takže zároveň my i my se vztahujeme ke společnému evropskému referenčnímu rámci pro jazyky. Když to mám tedy připodobnit těm úrovním podle rámce, tak se pohybujeme někde do úrovně A2. Nyní bych ráda ukázala konkrétně, jak pracovat s kurikulem a co v kurikulu můžete nalézt. Odkaz na kurikulum najdete v odkazu pod touto stránkou a tam můžete vlastně načíst jak tady samotný obsah, tak tam uvidíte i vzdělávací obsah. Tak jenom k tomu obsahu nebo k tomu, co vlastně vy naleznete v kurikulu češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání. Jsou tam zmíněny samozřejmě cíle výuky, je tam zmíněna i ta problematika češtiny jako druhého jazyka, je tam zmíněna i ta problematika kurikula a cíle kurikula. Ovšem, to nejzákladnější, co bude všechny učitele zajímat, a nejen učitele, ale všechny, všechny ty, kteří, kteří budou pracovat s dětmi, kteří potřebují tedy intenzivní jazykovou přípravu v češtině. Tak to zásadní naleznete v kapitole 1.3, a to je vzdělávací obsah češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání. Když se na ten obsah podíváte, tak opět se vracím k tomu, co jsem již zmiňovala: že čeština jako druhý jazyk toho nemá příliš společného s českým jazykem a literaturou, tak jak je známe z českých škol. Uvidíte, že to nastavení opravdu je spíše na výuku cizích jazyků. A v té kapitole 1.3 uvidíte, že tam vlastně ten vzdělávací obsah je rozpracován do deseti témat. Těch deset témat je seznamování, úvod do jazyka, třída, škola, rodina, co ráda dělám, čas, stravování, lidské tělo, místo, kde žiju a příroda. Sami vidíte, že vy, kteří jste se učili a všichni jsme se učili nějaký cizí jazyk, tak nám tyto témata nejsou nějak, nějak neznámá. Dále, co v kurikulu ještě naleznete, jsou samozřejmě metodické poznámky k jednotlivým věkovým kategoriím a úrovním, k plánování výuky, k práci s kurikulem. Jak jsem říkala, tak to kurikulum je určeno souhrně pro první až devátý ročník základní školy. Takže ty metodické poznámky s tím, jak, pro to, jak diferenciovat tu výuku pro ty jednotlivé věkové kategorie, jsou nesmírně důležité, protože je jasné, že ti žáci budou naplňovat podobné výstupy, ať už jsou teda žáky prvního ročníku nebo devátého, ale budou je naplňovat jinak a to vzhledem tedy k jejich kognitivní úrovni a dalším specifikům pro ty věkové kategorie. Nyní bychom se podívali přímo na jednu kartu, kde je zpracováno téma, a to téma třída. To téma naleznete v tom odkazu, jak jsem říkala, a naleznete to na straně 11 až 13. Takže nyní budeme hovořit o tématu třída a o jeho zpracování v té kartě. Jenom ještě předtím bych chtěla říct, že každé to téma je vlastně zpracováno přehledně do karty. Ta karta je v rozsahu jedna až tři strany A4, ale je to, je to uděláno tak, aby to bylo názorné. Tak nedílnou součástí toho vzdělávacího obsahu a zpracování toho tématu jsou vždy očekávané výstupy. Ty očekávané výstupy jsou rozděleny na úroveň 1 a úroveň 2. Úroveň 1 se vlastně blíží úrovni A1 podle společného evropského referenčního rámce. Úroveň 2 je řádově úroveň A2 podle společného evropského referenčního rámce. Je tam vždy řečeno, co by v dovednosti poslech a mluvení, čtení s porozuměním a psaní měl žák dosáhnout. Jedná se o takzvané minimální úrovně, to znamená, že to, co by každý žák měl vlastně v tom tématu naplnit, to, minima, to, to, zcela, to je to minimum, co, co se tady po něm požaduje. Takže to naleznete v těch očekávaných výstupech. Jaký jsem zmiňovala, tak jedná se o cizí jazyk v podstatě nebo tedy o druhý jazyk, ale pohledem cizích jazyků. Takže opět my potřebujeme, aby ten žák se rozvíjel v, v těch čtyřech dovednostech. Takže, jak jsem říkala, poslech a mluvení, čtení s porozuměním a psaní. To znamená, že pro učitelé toto jsou vlastně jakési indikátory toho, že ten žák jak si postupuje správně a že ta výuka plní ten účel. Takže to, jsou, to je to, co ten žák musí minimálně splnit. Je potřeba říct, že na té levé straně je vždy zaznamenáno, že žák je schopen splnit ten výstup, pokud mu k tomu ten učitel vytvoří podmínky. To znamená, že tam jsou také vždy zaznamenány u každé té dovednosti Podmínky ke splnění výstupu. Co je tedy e, dále nesmírně důležité, jsou sociokulturní kompetence. Sociokulturní kompetence e, to je vlastně, jak již jsem zmiňovala ten úplný základ e, toho, aby žák byl schopen fungovat v české škole a v českém prostředí. Na rozdíl od cizích jazyků, tak v druhém jazyce sociokulturní kompetence jsou součástí výuky a je nezbytné, aby tedy ten žák byl s těmi základy toho, co vlastně je důležité pro fungování v české společnosti seznámen. Takže jak vidíte, tak například v tom tématu třída je jedním z výstupem sociokulturních kompetencí, že žák rozumí základním školním pravidlům a slovům s nimi spojenými. A tak dále. Takže to je opravdu velký imperativ na to, že toto je součástí výuky češtiny jako druhého jazyka. Jak jsem říkala, toto jsou indikátory spíše pro učitele a pro zpětnou vazbu, kterou on jednak potřebuje získávat z té výuky a jednak pro zpětnou vazbu pro ty žáky samotné, zde skutečně plní to, co se očekává od té výuky. Ovšem, tu samotnou náplň toho, toho tématu, tak to naleznete především tedy v těch kategoriích, v těch kolonkách učivo. Které je rozděleno na slovní zásobu a gramatiku. Opět v té kolonce slovní zásoba tak tam najdete tématické okruhy a příklady. Nejde o úplný výčet toho, co by tedy ten žák měl v tom, v tom tématickém celku naplnit. Jsou to pouze příklady. Samozřejmě, někteří žáci budou postupovat rychleji, je možno jim slovní zásoby předávat. Někteří se vystačí s tímto tématickým minimem. Další důležitou součástí je gramatika, kdy opět v této části, v tomto tématu, kdy se bavíme o třídě, tak je tam naznačeno to, co žák potřebuje čistě pro toto téma, aby byl schopen tedy gramaticky správně se vyjadřovat. Další důležitou součástí jsou, je tedy kategorie nebo kolonka Pomůcky a texty, kdy tedy uh, kurikulum zmiňuje uh, materiály, pracovní listy a další pomůcky, které mohou učitelé využít pro přípravu tématu třída a samozřejmě i dalších témat. Tak to byla vlastně jenom rychle zmíněno, jak vypadá, jak vypadá zpracování toho tématu třída ve vzdělávacím obsahu. Pokud byste se podívali na, další, na jakékoliv další téma, to znamená škola, příroda a tak dále, lidské tělo, tak byste našli to téma podobně zpracované. Samozřejmě vždycky s ohledem na to, že jaksi každé to téma má svoje, svoje specifika. Nakonec bych tedy ráda zmínila, že všichni ti, kteří se seznamují s problematikou výuky češtiny jako druhého jazyka, tak je doporučeno, aby tedy samozřejmě se seznámili s tím rámcem. Je to důležité si pročíst kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání, abyste věděli, abyste získali ten celkový přehled o tom, odkud ten žák, odkud tam postupuje, co je vlastně tou náplní. Samozřejmě potom pro méně zkušené učitele je ideální si vzít nějakou učebnici s dobrou metodickou příručkou. Můžu například zmínit domino pro první stupeň základních škol nebo prázdninovou školu češtiny, opět pro první stupeň základních škol, hezky česky pro první stupeň základních škol nebo učebnici levou zadní pro druhý stupeň základních škol. Potom samozřejmě je dobré ty znalosti doplnit o četbu metodických materiálů pro učitele, kdy opět odkazuji na třeba na metodický materiál Barbory Nosálové Učíme češtinu jako druhý jazyk, nebo na Karlu Kubíčkovou a její metodický materiál, zkušenosti s výukou v heterogenní třídě pro jazykovou přípravu. Samozřejmě je dobré si ty znalosti doplňovat i o nějaké webináře, semináře. Na stránkách NPI ČR, konkrétně na cizinci NPI .cz, najdete řadu webinářů, které se věnují výuce češtiny jako druhého jazyka. Co bych ráda zmínila nakonec, je, že samozřejmě kurikulum češtiny jako druhého jazyka, jak již jsem říkala, tak je ten rámec, který by měl sjednotit praxi škol, který by měl říct, odkud tam jdeme, který by měl učitelům ukázat, co vlastně ta výuka češtiny jako druhého jazyka u žáků na velmi nízkých jazykových úrovních obsahuje, jak k ní přistupovat a kde se inspirovat. Pokud byste hledali nějaké další metodiky, učebnice, pracovní listy, tak odkazuji na stránky Cizinci NPICZ, kde v záložce. Čeština jako druhý jazyk naleznete řadu inspirací a případně na stránky inkluzivní školy .cz, kde opět je mnoho pracovních listů a inspirací do výuky. Ve zkratce jsem vám tedy představila kurikulum češtiny jako druhého jazyka pro základní vzdělávání z dílny Národního pedagogického institutu. Já vám děkuji za pozornost a věřím, že vám tato pomůcka pomůže v každodenní praxi.